Čau, čau, omlouvám se, že mluvím telefonem, ale je to pracovní, teď je den a volají lidi. Zavolám tě za chvilku, vydrž, jo? Dneska je special den, protože dneska natáčíme videolog, ale dneska ho natáčíme ne s kulturistou, ale je to člověk, který cvičí a který v tom svým sportu asi známý. A já ani nevím, co dneska budeme cvičit, protože se nechám překvapit, ale myslím si, že to bude hodně bolet. Protože ten člověk má sílu oproti nám, kulturistům, special na to cvičí Michal. Takže Michale, co dneska budeme trénovat? Zdravím čtenáře, diváky videologů. Já dneska Slávka trápit nebudu, dáme si nějaký lehký doplňkový trénink na vršek těla, protože zase mám těžký strongman trénink nedělní ve 40 stupních, kde jsem málem skolaboval, takže dneska to nebudu hrotit. Takže si se Slávkem dáme vršek těla, prsa, záda, ruce, trošku se protáhneme, abych ho nezničil na zbytek týdne. A... už když slyším prsa, záda, ruce, tak já už jedu domů. A jdeme na to. Tak jdeme na to. Počkej, já řekneš, co budeme cvičit, nebo to vždycky dozvím se až u toho prvního cvíku? Tak já ti to prozradím hned. Dneska si dáme nějaký super série, to znamená po dvou cvicích jakoby na prsa a na záda. Začneme s chyby a v super sérii tlaky na hodník, ale s gumama, s expanderama. A druhý cvik budou všichni taky jednorušek. Počkej. A v super sérii s cvikem na záda. Počkej. Já znám jedný gumy, to znám. Ale cvičit s gumama? No to bude novinka právě. To spousta lidí si pochvaluje, tak doufám, že se to bude Slávkovi líbit dneska. Jako, já to radši bez gum. Ale co když říkáš s gumama, tak. Dneska s gumou. Michale, s tebou jedině s gumou. Na první rande, ale... Můžeš tít po mě dolek. Michale, opatrný. Pořádně se rozcvičuje, gumy bere s sebou. Podívejte se, kolik toho tam má, těch gum. Pro všechny případy. Michal dneska je opravdu, není to nahrané a opravdu nevím, co budeme cvičit. Teď jsem takový jakoby šel trošku po sebe. Myslím, že vždycky jak zvykle je sám cvičí a když pak přijde někdo takový, který dělá absolutně jiný tréninky, tak člověk za prvý se naučí od něj jiných věcí a za druhý je to šok pro mý svaly a já se na to těším, když zítra asi to bude. Ale má to název ten trénink nějaký, nebo to si jako budu myslel ty? Ale název to nemá. Abych vysvětlil vlastně, jak vypadá, nebo co je tohle za trénink. Spousta lidí si myslí, že strongman je tak jako jenom rvou za ty váhy bez nějaký techniky, ale... Ale vy tajně je prostě od všech, pak ještě umete gumy z Ameriky a cvičíte ne, toho, co neznáte. Opak je pravdou, bez té techniky, jako ty strongmany se dělat nedají. Takže tohle je v podstatě trénink na vršek těla doplňkovej, jelikož u těch disciplín vždycky pracuje celé tělo, tam pracují všechny svaly na těle, co jsou, ať už člověk dělá skoro jakoukoliv disciplínu, tak pak potřebuji některé ty svaly odcvičit, aniž bych zatížil stejné svaly, jako jsem zatížil při tom strongman tréninku. To znamená v podstatě se snažit ty svaly izolovat, abych doplňkově procvičil třeba hrudník, nebo záda, ruce, a neunavil třeba zároveň záda, nebo nezatížil stejný sval, jaký jsem dělal třeba při převracení pneumatiky. Takže tohle je typický trénink vlastně doplňkový na ten vršek těla. S tou pneumatikou. Jednou jsem tady, když jsme natáčeli s Martinem Mestrem, tak jsem to zvedával jako mrtvý tah, což tady ten odborník mi řekl, že to dělám blbě, že to musím se opřít celou váhu a tlačit do toho. Tak jsem to zkusil a ono to šlo. Neříkám, že šlo zlehka, ale je to jiné, takže ta technika tam má... Takže to je důkaz toho, že fakt ta technika je strašně důležitá. Ačkoliv to někdo nedoporučuje, tak mě strašně sedí jet chyby silově. Klidně až třeba na dvě až tři opakování s velkou vahou, pak schodím a udělám super sérii třeba pak bez zátěže ještě a s chyby do maxima. Jsem myslel, že byste takový velcí, nebohybný... Nebohybný, pomalý. Pomalý. A si chyby neděláte, že je to pro holky. Chyby jsou dobrý. Jaká je výhoda cvičení s gumou? Tohle má tu výhodu, že lidi, co mají třeba problém s ramenama, nemůžou jít hluboký taky s jednoduškama, protože v té spodní poloze, když by to protáhli s jednoduškama, s těžší váhou, tak jim to nebude na ty ramena dělat dobře. Tady vlastně čím dál jde člověk za tělo, tím je ten tah menší. Takže začíná z menšího tahu, který neudělá takový stres na ramena a teprve postupně, když se dostane do výhodnější pozice, tak tam roste ten vlastně to napětí. Takže to je dobré ještě, že jak říkáš, jo, má problémy s těma ramenama, tak
to zařadit jako první cvik rozcvičení. Na rozcvičení. Jo, on se to dotáhne a pak už to začne prostě s tím. A nebo na doražení. I v kulturistickém tréninku myslím, že se to krásně využije. A jestli můžeš dělat těžší zátěže, vlastně uděláš maličko krok dopředu a uděláš 10 čísel rozdíl a hned to poznáš. Yep. Tam řekl vtip. Moje malá dcerka ještě není ani 3. A když mám dobrou náladu, tak i doma zařvoní, kde yep, buddy. A ty jsem přišel domů, najednou slyším z obýváku, yep, buddy. Stoupím a ta malá to prostě dělá. Takže je to strašně vtipné, ale nebo někdy zařvojenou, yep, buddy. A ona doplní, yep. Takže už mám parťáka do fitka. A mě pozbuzoval. Můžeš hodit. Hodí. Řekni je, buddy. Jep. Přijíš. Já jsem fitnesska, než jsi. 5, 6, paráda Michale, pojď 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Do školy stroje nemusím, tak tenhle je fajn, moc pěkný úhel na ty zára. Vedle nás trénuje majitel tady toho fit centra Eagle Fitness. Krásně, no, roste a dře. To je krásné, přijít do fitka a majitel tady takhle dře a to motivuje. Ještě jedno. Dobré. Dobrý, pust. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, pět. Jep. Když je pauza, tak tančíme. V rámci rozcvičky. Já tam dělej kulturisty, to nikdo neví. Já tančím jenom říšnej zamec. Michal. Kozu mochtal. Koza brečela až do večera. To je motivace na sérii tohle. Pojď. Srandička má, ale jdeme. Už dřeme. Sám jo. Už jsme zpátky. Ta 60, jak byla tyčinky, tak to byla maximum. Já teď už vejš zvedávat nebudu, spíš naopak. Vezmu si lehčí, protože ty 60 byly těžké na mě. Tak teď si vemu 50. Je vidět, že Sládek se toho nebojí, že i když třeba dojde na těžké váhy, tak jde do toho a vůbec jako si s tím dáme hlavu a veme klidně tu nejtěžší váhu vlastně, jakou může vzít na tu sérii, takže. Ale já jsem čekal, že Sládek jako se určitě nedá, i když bude silový trénink, takže. Ale jsem překvapený třeba tou silou na skipy, jako měl se zátěží, tak to jsem nečekal, že takhle se bude držet i s tou zátěží na pásku. Že Michal mezi sériama neviděl, jak hodím měnit ty pampersky, jo.
schybuje se zátěž, tak jsem rychle náhodou měnit v pořádku. Ale 60 a půl, já musím nahoru zase. A nebylo to tak zlý, ale jako nese. Ne, tak já říkám, jako já jsem rád, že je to změna, sám bych do toho nějak nešel a takový trénink určitě bych nejel. A co je změna, já si myslím, že zítra to budu cítit jinak. A já jsem rád. Poznal jsem, jak cvičíte vy. Pak vlastně ještě bude druhá fáze tréninku, to ještě budeme ven na ty disciplíny a pojedeme tu pneumatiku a kufry. A... Já musím zas nahoru vyměnit. Co to máš? Jonťák od Reflexu. A instantní BCAčka, namíchaný. Myslím tě, co tam ukazuje? Tady, tady prosím. Krásná vyšivka. Skvělý magazín. Ty nevíš, co to je, že? To musí být dobrá firma. Brutálně. Ty jsi pro ní dělal kudle borci? Ty. Michale, víš, proč sem chodím? Podívej se tam. Chodíš sem cvičit pěkný děvčata, ale trénuje v Brně. A mě slečně třeba dělá nadhoz, dřep. Michale, chvíta. To je strašně hezký, když ty děvčata prostě se toho nebojí. Mně se to líbí. Ale já jsem ženatý a proto koukám jenom na techniku, jak cvičí. Že musí pořádně vyšpulit zadek, víš, jako držet záda. Aby to hrudní. Přesně tak. Chápu. Je vidět, že jsi technický typ. Jo, techniku jako pokoukáváme. Tak, jelikož máme zařádí bicepsy, tricepsy, tak by dorazil ruce. Po jednom cviku, možná po dvou, když bude energie, ale jeden těžký na biceps, jeden těžký na triceps a pak nějaký doplně ryšný. Nechám se víc statiž. Jdeme na to. Líbilo se mi, jak Slávek má tu techniku, že vlastně vysune v té horní fázi, tak chce ruce dopředu, což je vlastně sekundární funkce bicepsu, jo, předpažení. To znamená tím, že člověk udělá tohle a ještě lehce posune tu ruku, tak mnohem víc ten sval zatíží. Aha. Asi jo. Říká to odborník. Proč, Michale? Proč tak lehkou zátěž? Nechápu to. My se musíme rozeřát před tou pracovní, že jo? Teď kritik si řekl, že to je nadnos, ale já to furt považuji za bicepsový zdvih teďko. Znám člověka, nebudu jmenovat, ale spousta lidí uhodne. A nedávno jsem se optal, kolik zvedá na bicepsový zdvih. Říkal, že pod hmatem moc necvičí, ale že dělá nad hmatem, protože mu to pomáhá při jedné disciplíně. A říkal, že sice používá cheating, ale že jde až třeba do 170 kg. Nad hmatem? Nad hmatem. To není člověk ale, ne? Někdo ze zoologicky, není tam nějaká... Vypadá jako tři lidi, ale je to jeden člověk. Jo, tak oni se schovali do toho jednoho nebo tři. Oh. Tak já zkusím ještě přidat, ale už to bude asi, prasácká technika hodně. Ale zkusím ještě ty tři opakování. Já jsem to, já si nebudu cvičit, já jsem si to jenom naložil a teď, tak počkej. Hrdinové, jo? A pom, 13. Tak pojď, malý krok pro člověka, velký skok pro lidi. To vypadalo, kdybych tancoval diskoty. Ach, Michale. Ne, teď to bude vypadat, jak se tančí. Teď koukej. Jebary. Jep. No tak ty. Proč vás? To není bicepsový zvyk. Ne, to je hrozné. To je hrozně těžký. Dobré, teď koncu dáme, ne? Něco. Teď koncu necháme jenom 20 a dojedeme jednu sérii. Maximum opakování, čistou technikou. Prosím vás, já mám mazole. Ty. A něco bílého, to je od Michala. Tak já teď nebudu mít ruce. Teď řeknu, já jsem dřel. Vyfotím na Facebook a všude ukážu.
Nemáš nějakou červenou barvu, že bys ještě? Krev, jako by opět. A můžu tě bouknout potom červenosti, že? Spousta krve. Kolik opakování? 20? Co nejvíc. Aspoň 12. Jsem dřív, když jsem ještě studoval, vždycky jsem měl takový ten modrý, gumovej. No. Vždycky jsem měl metrem. Jsem říkal, do té stanice musím jednou roku, pa, už to nešlo a už jsem říkal, jej, rychlej. Vždycky jsem to střídal. A pak jsem pak měl takový, jakoby, ten chvát. Zřejmě jo, že jsem jakoby, dřív fakt to měl v kapse, furt jsem chodil všude. A pak už jsem měl takový, jakože, že mě to rozštilovalo. Ale třeba jsem to tak mačkal, že se to popraskalo po stranech, pak už to bylo měkoučko. A když jsem pak koupil novou, tak to bylo. A než se to rozhejbalo, že dřív ten hodně používal. Tady nahoře mají jontový nápoj, který jsem ještě nikde neviděl. Ale jak jsem ho ochutnal, je to dobré. Kolik má procent? 40? Pak se na to posadíme, schválně to ochutnáte. Je to něco výjimečného, je to jedinečné a prostě uvidíte. Se na to těším už teď. A pět pro Michala. Raz, dva, tři. Tak jsme se rozhodovali, co budeme cvičit, jestli jednu ručku za hlavu nebo kliky. A nějak jsme dospěli k tomu, že kliky dneska. Nebo tak řekl trenér. A nebo... Tak bys mohl jít nějakou systému. Počkej, tak běžíme spolu. Vidět, že sládek není žádný ořezávátko. Ne, je vidět, že opravdu na ty brutální zátěže vůbec nejsem zvyklý, víš, a ty svaly nejsou na to zvyklý. A... Máš takovou tu vytrvalost na vysoký opakování. Takže musím zařazovat i těžší. Ale tohle je takový poslední trénink, kdy blbnu. Mě teď začíná dieta, takže už až tak blbnout nebudu. Musím se nezranit. Ne, já se přiznám, já se zátěže ani necvičím tady. Protože... Ne, ale víš jak, jedeme teď jeden cvik. Jakoby. A já ho třeba zařazuji jako poslední, třetí třeba. Takže tam jakoby se už ani nedá. A nebo jedu prsa třeba, že prsa mám špatný, tak cvičím 4-5 cviků. Nebo někdy 3 těžky. A ten tricep je pak tak unavený, že bych tady nezlal. To je vlastně ten zásadní rozdíl mezi tréninkem mimo Slávka. Slávek jede třeba 3-4 různý cviky. Já většinou se soustředím třeba na jeden, maximálně dva cviky na partii. A tam o to jednoho cviku třeba jdu 10 sérií, abych se postupně rozcvičil, dostal se na nějakou těžkou váhu, abych opravdu ten cvik odjel v maximální intenzitě. Takže většinou mi stačí jeden cvik na partii, výjimečně dva, víc nepotřebuji. Až jedno vyrostu, tak bych chtěl mít ruce jako Slávek. A já zadej, jak Michal. Tak to by pro dnešek stačilo asi. Jo. Co si o to myslíš? V životě bych jsem to sám neskoušel, protože jsem ani nevěděl, jak by se to cvičilo, anebo by se i bálit po těch těžších fázi. Cítím ty svaly úplně jinak a jsem takový unavenější, ale asi je to z toho nezvyku. Myslím si, že jako že jste dobrý dříči, takhle každý trénink dřít, jako, tak je to super. Další věc jako určitě ta technika, protože si myslím, že bys to dělal špatnou technikou, tak zničíš veškerý klouby a roztrháš šlachy, takže dobře rozcvičit se a nepřipravený člověk by se to neměl jít do těch extrémních asi fází, to je můj názor a těším se. Určitě, jak říkal Slavek, i ty nejtěžší série musí být dobrou technikou, tam obětovat tu techniku za tu váhu. Tak to je to nejlepší, co člověk může udělat. Jinak trénink se Slávkem super, to, že bude v perfektní kondici, tak to jsem věděl, překvapil mě i tou sílou, vůbec se nebál těch těžkých váh,
takže já jsem si ten trénink užil a klidně bych si se Slavkem kdykoliv zatrénoval znovu. Michal je kamarád a chválí mě, ale přitom jako, co se týče síly, tak se nechytám ani trošku. Je to vidět, že je to člověk, který se v tom vyzná, ale hlavně mi se líbí na něm, že on to bude jako s hlavou spátu, že to má nastudované, načtené a veškeré vychytávky a cvičí to prostě jako vzorově. Chale, díky za trénink, děkuju. Bylo to dobré. A chtěl bych ještě poděkovat Ronny.cz za tu podporu, co mi dělá. Pomáhá mi s doplňkama, pomáhá mi se vším. Je to perfektní. Děkuji ještě jednou, Ronny.cz. To se není napupované. No, teďkon právě mě začne dieta, takže konečně těším se na to, kdy už to začnu rysovat a trošku to snad bude vypadat lépe. Jdeme na ten jonťák, pojďte. Tak, Michale. To je speciální jonťák, jo? Je to jako ochutnej to, není to hořké, je to nealkoholické samozřejmě, jo? Já to vůbec neznám tady, ten Magister Magic chuť. Ale že je to nějak speciálně obohacené. Fakt je to nealko? Fakt je to ne, jako to bych ti neudělal. Je to fakt nealko, ale je to nějak obohacené víc jakoby bečkem a ještě ničím a má to hodně sacharidů. A je to opravdu po tréninku takový, mě to vždycky, nebo já jsem to začal pít teď, já jsem to ani neviděl, že tady je. A opravdu se na to po tom tréninku těším, to mi tak uvolní. A sednu se do auta, jedu domů a jsem free. V každém případě to chutná super. Já alkohol vůbec nepiju, takže se v tom nevyznám a proto když mi to řekli, že pivo, já říkám to ne. Říkám, že je to super a viděl jsem, jak tady pijou zrovna ty strongmeni, ale oni pijou před tréninkem a i po a že jich to nějak nakopne dokonce, co mi říkali. Já už pivo dává 5 po tréninku. 5? No. A před tréninkem taky dává, ne? Před tréninkem dává taky. A co, on říká, že ho to nakopne, ne? No. Že ho to nabudí jako vloženě před tréninkem, že to takový no. Jako... Po tréninku pět ještě je úplně spokojený a odchází. Klidně bych dal ještě jeden trénink.